jo, výborný. Jaký to má servisní intervaly? Počkej, dám ti toho doklady. 8000. 8000. To je pěkný. Ale ta verze je jakoby moje, mám tam nějaký úpravy, není tam katík a prostě jde toho něco víc. Takže tady už já to nevím. Protože jak jsme byli v té Mauritánii, tak do těch písků potřebuješ prostě výkon jakoby větší. Aby se tam jako nějak netrápil. No, To nedám! Díky. Podíš je ještě radši. Jedu pomalu a pak se mi to hrabe a padám. No. Tam třeba v té kalužek byla... Použij váhu ty motorky, vrtně tam a nechy vyhodnout samotnou. Thank you.
Pěkně tvrdý podvozek a pěkně stylovka, no. Ale motor je dobrý, víš? Výborný. Místo bych na ní našel v garáži. Já taky. Ty jo. Já taky. Já bych tady našel místo na několik kousků.